Sorry. V Británii totiž slovíčko sorry se používá velice často. Nejen když se omlouváte za něco, co jste udělali a nechtěli. Taky to znamená třeba, když vás někdo fakt naštve, tak třeba otočíte, řeknete, a protože mu rovnou jako neřeknete hrubě, jako co to děláš, pitomečku, a podíváte se a takovým význačným pohledem řeknete jako sorry. Je to i taková jako výtka. A nebo třeba jako když chcete zopakovat něco, že jste nerozuměli, něco místo jako pardon a tak dále, tak takhle můžete použít slovo sorry. Poměrně jednoduché slovíčko a základ, absolutní, nejenže základ zdvořilosti, ale ještě něco víc, důležitá věc, protože Britové jsou přes zdvořilí. A když to někdo neřekne, tak je to průšvih.